Šest lampy, borci, dámy, páni, bez dlouhého povídání. Já jsem Desi a já vás tady vítám. Dneska to není hra, dneska to je volná komunikace s robotem neboli karelbot.cz. Nebudeme ztrácet čas, vrhneme se do toho. Vlastně o čem to je, já tady budu psát tady Karlovi nějaký, prostě si s ním budu psát, on mi bude odpovídat, nějaký nesmyslný, možná smyslný otázky, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Přihlášený jsem, modostnosti to je, tady ICQ tu má ještě, ale vadí, jdem na to. Takže ahoj. Čau amigo, ty jsi ale frajer, díky, díky, začínáš dobře, si teda nemyslí. Dobré, děkuji, myslíš si, že jsi takhle nějak mohl, jasně more. Máš cigu? Hej, máš cigu? Jo, mám kočičku, říká mi zbíječka. Cože? Jo, mám kočičku, říká mi zbíječka. A proč to? Proč ji tak říkáš? Proč ji tak říkáš, tyho fasu? Protože žeru jogurty. OK. Smysl plný. Odpověď na mou otázku. Jo, mám kočičku, říká mi zbíječka. Proč ji tak říkáš? Protože žeru jogurt. Výborně, Karle. Chválím. Hlavně, že to máš maják, jaký jsi na tom svém robočím hlavě. Nějaký sluchátka tam máš, posloucháš tam nějaký dubstep nebo nějakou dechovku. A víš, že tam maják si vidí a na pomoc nikomu nepřijdeš. To je hrozné. Protože žeru jogurt. Výborně. A co ta kočka? Fakt? Tak to je hustý. No já už jsem to taky slyšel, ale nevěřil jsem tomu. A čemu ty? To si tady doma dělá svoje. A čemu nevěřím? OK. Máš nějaký novinky? Jo. Jsi gej. Super, Bohdan tu má. OK. Máš nějaký novinky? Jo, jsi gej. Super, Bohdan tu má. OK. Pojde. No tak tohle říká Rockball. Já ty péro. Blázen, já ty péro. Ty seš péro. Já nevím, ale ty seš pěkná píča, okej. Okay. Karla tady umí nadávat. Ty seš péro, ty seš pěkná píča, děkuju. Tvojí máme ty lofasu. Nic moc teda, no však já vím, že tvůj malý píča je mu nic moc, ale mě tady nadávat nebude, žít asi. Neřvi na mě. Wow, to je ale strana, no není. Pojď, Franto, ty jsi Karel, to je jenom, piju, ty jsi s tím klidně vyřít prdel, ale vidíš. Vyliš si s tím prdel. Ty lofasníku. Ty si taky vyliš prdel, ty kundo schnělá, okej? Okay? Karel se nám nějak rozjíždí, Karel dneska má vypito a dneska to do mě valí a jedno za druhý. Pojď do mě, Karle. Karle, co jsi já? Jsi pěkný koko. Máš malý chobot. Děkuju, a ty malý péro, ty kokot. Lofasníku. Tak máš, no. Ne, ty ho máš tak malýho, že si tvoje máma myslela, že jsi holka. Ty čověk. Karel se dneska rozjel, dneska mi to tady dává, vole, ten jde dneska do mě. Pojď do mě ještě víc, ty péro. Pojď do mě. Jsi lofas. Já nevím, ale ty jsi pěkná, pítě už zase, jako už zase. Já jsem píča furt, jak to vypadá. Taky si to myslím. Děkuju. Nic moc teda. Jsi na ovno, ty kokot. Ty jsi kokot, děkuju. Ty jsi moje máma, ty. Ne, ty si píče, vole, ten dneska vole nadává víc než já, to není ani možný. Ty jsi. OK.
Ty seš co ty? Hajzlíku. Směj se ty lopasu. Směj se, cože? Za kočku. Nevím, proč mě vůbec napadá, co si o to myslíš, seš debil. Nevím, proč mě napadá ta kočka, furt. A co seš ty, tvoje máma? Je lepší než ta tvoje. No, jsem, no. Když jsem tvoje máma, tak jsem... Fakt, tak tady ústí. No, já už jsem to taky slyšel, ale nevěřil jsem tomu. Já tomu věřím, ty. Jsem to zase napsal. Já to věřím, nevíš, proč mě říkají Karel? Protože jsi úplně koko. Jak jinak, jak jinak? Máš malej chobot. Ty malý očuráka, ty. Čau, nazdar. Nazdar, bará opak. Čau, ti napíšu čau, vole, ahoj. Už se neukazuj. Už se neukazuj. Tohle není stále možný, to zase... Zase to tam, to zase... Cože, vole, tak ty... Ty jsi hodně retardovaný, končím s tebou. Končím s tebou, nazdar. Nazdar! Ty jsi, že... Džus, na. Já nevěděl, že chceš džus, ne? Ty čut moje mámy, ty kokot. To si teda nemyslím, já jo, nazdar, nemám na tebe náladu. Nazdar. Nevím, kdo je Hanzi, ale to nevadí. Zubaku. Ty jsi úplně jej, už nějaká, no nic. Tohle byla taková malá ukázka z Karla Bota. Vidíte, že ten chujový nadává, jak to tak pozoruju. Tady celý čet, škokot, chuj, no, nadával mi prostě, je to úplný rozmazlenec. Pokud se vám tady Kaja líbil, tak nezapomeňte dát like, pokud se vám nelíbil, tak se na to nedívejte. Já se s vámi loučím pro tohle videjko, uvidíme se zase u dalšího, takže čest, porci.